stejná. Ježíši Krista. Budeme muset vzít asi znova. Já nevím, kde je na hajzlu sed nebo něco. Dobrý, prosím tě, neruš. Já se přišla pizda ukázat, jaký má nový kostým, aby se neposrala. Jmenuji se Dima Arest. Ivory Divine. Miss Petty. Cassie Divine. Samozřejmě je to hodně o tom bavit lidi. Je to o tom dělat prostě lidem radost, což dělá radost pak i mě. Ale zároveň to určitě i pomáhá realizovat moji nějakou kreativní stránku, taky vlastně nějakou moji osobnostní stránku nebo část mé osobnosti. Chci být prostě pink one so terrified. Mám se vzít spíš jakoby tyhle, anebo tady ty fluffy šaty. No a budu mít umělý kozy. Love that. Jo. A tady jsou hnusný. Takže já bych si vzala tady ty. Asi jo. Asi ale nebrala bych se asi ty kozy. Double D. No, protože já mám ještě na to tyhle pasties, že jo? Jo, takhle, no protože oni budou čouhat určitě. No, strašně budou čouhat. Oh my god. Bože. Do p***i, křičím. Jo, tak jo. Jo, cute. Actually, dobrý look. Jo, ale trochu it's giving porn star. No, yeah. Se často jako nevyplatí úplně si kostým šít od úplně začátku, protože látky jsou kolikrát dražší než když si koupíte prostě celý šaty někde. Pokud si třeba objednám nebo koupím nějaký hotový šaty, tak si je velmi často upravuju. Třeba tady jako je to hezky vidět. Mužská postava, ženská postava má úplně jiný proporce. Takže kdybych si koupil nějaký šaty, které jsou prostě vypasované na ženskou postavu, tak pás prostě nebudu mít tady, kde já ho mám, ale budu ho mít prostě někde tady na žebrech. Vtipný je, že tady ten materiál, to byl prostě přehoz na postel. Jestli ti pamatuju, jak to... My se známe tak 4 roky. No dlouho už. Protože já si pamatuju právě, jak jsi za mnou přišla ve Friends. Byl tak, yes. Byla taková, že... A já bych chtěl vystupovat. Já úplně na sračku a já... Jo, jdeme! Já třeba nechápu, jak si někdo může myslet, že spolu chodíme, kávo. Jako třeba ten týpek v obchodě. Tam si někdo myslí, jo. No vyloženě ten týpek za mnou přišel, že... You two fucking? Jo, vlastně. No. Jo, vlastně. Blbý. Tak jako i máma ze začátku moje byla taková, že jakoby, když jsme se začali bavit, a vy spolu něco máte a já se s mami, ne. Fakt ne, honey, fakt nemáme, mám spolu byt, that's all. Vyloženě by to bylo komický. Ježišmarja, fakt jako lesbičky, hamtý, fakt jako blbý. Fakt jako Irena s Květou, totálka. A jakože nedělám si kozy. Fakt jakože těžce. Teta. Tetky. Fakt hodně. Blbý, fakt. Jak my máme úplně jiný typy, úplně. My si v životě nesebereme týpka. Ne, vůbec, nikdy, kámo. Protože ty vidíš vousy a vidíš problém. No, vidím řešení. Je to takový projev vlastně nějakým způsobem genderové identity a já si myslím, že vlastně to, že jsem začal drag dělat, mě jako dost věcí vyjasnilo, v dosti věcech mě to prakticky zachránilo, protože jsem jako nevěděl moc, co se sebou. Ohledně mojí vady řeči, bojuju s tím fakt jako už od malička. Ve školce jsem měl i rok odklad, byl jsem v speciální třídě. Když jsem třeba v dragu, tak se cítím víc jako uvolněně. Jsem jako prostě, jsem já a méně se zakoktávám. Chcípnu? OK. Jako reálně, já chcípnu. Dobrý. Vlastně je to moje reálná osobnost, kterou neskrývám jako třeba moji mužskou. Drag jsem začal dělat v roce 2018 a ta motivace byla asi to, že to bylo taky docela vlastně temný období pro mě. Furt jsem nějak bojoval i s depresí a asi mi došlo, že jedna z těch věcí, proč se v životě cítím nenaplněný, je, že jsem opustil cokoliv kreativního, což jsem strašně rád dělal na základce a na střední. Speaking of Amerika, co mě tam asi dovedlo jet, tak bylo, já jsem byl strašně nešťastný, než jsem odjel a jakoby to bylo z více důvodů, jakože procházel jsem si rozchodem, to bylo blbý a prostě celkově jsem byl jako ve špatném místě prostě psychicky a věděl jsem, že potřebuju jako fakt drastickou změnu, takže jsem se přihlásil na work and travel program a byl jsem takovej, že let's go, jedu prostě do USA na 4 měsíce, protože prostě už nemám co ztratit vyloženě, protože
úplně transparentně jsem jakoby nechtěl tady bejt, když to tak řeknu. Buď a nebo. Prostě buď zase najdu tu jiskru, a nebo ne. No a já jsem ji fakt našel, jakože extrémně. Spousta z nás chce být přijímáno, chce být respektováno s tou svojí sexuální orientací, tak i prostě lidi, kteří mají posunutý gender jiným způsobem a jsou třeba nebinární, tak chtějí být zase akceptováni a tolerovaní tady v tomto. Mi přijde, že je fakt jako nevhodný, nemístný, když člověk, který je homosexuál, tak prostě jako odsuzuje nebinární osoby. A já jsem se bohužel setkal s tímto často i uvnitř naší skupiny, jo, prostě řeknu to na rovinu a budu z toho mít prostě průser, jo, ale jako mrzí mě to, proč někdo, kdo se ještě ke všemu převlíká prostě za opačný pohlaví, odsuzuje nebinaritu a nějaký jako tady posunutý gender, jo. Zrovna Teplo a mír, tak mám pocit, že jedna z těch nejdoslovnějších písniček mých, kde vlastně jako asi nemusíte moc jít do nějakých jako hloubek, abyste zjistili, o čem to je, že to je fakt jako v té první rovině. My jsme ty, proč vás tak sere, vidět nás v TV, my chceme žít a zůstat jiný. Proč vás tak sere, vidět nás nahý, Adam a Adam. A je to prostě takovej queer empowerment song, který jsem měl pocit, že já potřebuju a že doufám, že třeba ocení i jiný lidi, kteří třeba někdy měli pocit, že to potřebuji slyšet. Pro mě je to o tom, a že někdy jako společnost třeba i ne úplně přímo vás může donutit si myslet, že vy jako gay člověk, který prostě vlastně tím, že nebudete mít děti, tak jako někdo může tvrdit, že tím pádem vlastně jako nesplňujete tu zásadní úlohu v té společnosti, což je jako ta reprodukce a že vlastně jste zbytečný a což je jako největší bullshit, protože queer lidi jsou neskutečně užiteční pro společnost a vždycky byli a pro mě bylo strašně jako důležitý najít způsob, jak tuhle tu message vložit do songu. Lantaring, Oscar Wilde, Isaac Newton, John of Arc, Alexander Veliký, Leonardo da Vinci, Shakespeare, Billie Holiday, Andy Warhol, všichni gay. Všichni gay? A všichni gay. Já si myslím, že to je jasný, že Amerika je v tom pokročila. Záleží teda hodně na jakém státě. Jsou státy, které proti celkově LGBTQ+ komunitě a proti drag queens bojují, co můžou. Ale třeba, že já jsem byl ve Washingtonu, který je mega otevřený a prostě progresivní a tam to bylo... Já jsem se necítil divně, já jsem šel po ulici a nikdo se ani neotočil. Neměl jsem žádnou reakci. Na 4. července, na Den nezávislosti, jsem se do práce namaloval a udělal jsem si jako mrtě prostě ohňostroje na oči a takhle a prostě měl jsem fakt jako full face a šel jsem do práce a teď tam jako chodili takový ty vesničani americký, takový ty trakeři, ty redneci prostě a oni místo toho, aby byli pohoršený, že jsem namalovaný, tak hrozně se jim líbilo, že jsem namalovaný na 4. července a že oslavuju tu zemi s nima, že s nima slavím tu nezávislost a jakoby tam jsem hrozně viděl ty jejich priority. To si myslím, že strašně ukázalo tu mentalitu rozdílnou oproti Česku. V Brně si pozvali do knihovny muže, který se převléká za ženu, aby četl dětem. Skandál! Jako vůbec jsem nečekal, že by z toho mohl být takový humbuk, se přiznám. Na podzim nebo v zimě, nebo tak nějak jsme se vlastně domluvili s organizačním týmem Brno Pride Week, že uděláme tuhle akci, respektive oni vlastně měli v plánu tuhle akci udělat s tím, že mě oslovili, jestli bych do toho šel. Nikdy neměl nikdo žádný problém s tím, když jsem vystupoval v nějaké ženské roli. Spousta lidí si to právě vyložilo tak, že tam prostě jde nějaký travestita číst dětem,
což jako není samozřejmě pravda, protože já prostě jsem v roli a nejdu tam prostě s nějakým projevem fetiše se předvádět před dětma prostě vůbec. Jediné dítě se nezeptalo, proč jsem oblečený v ženských šatech. Dostalo se ke mně, že například jeden jako sbor a kapela, který vystupoval na, byla to vlastně pětní akce na vzpomínku na Juraje a Matuše, který určitě víte, co se stalo na Slovensku, myslím, že už je to více krok, kde tyhle dva queer lidi byli zavražděni a po roce na pětní akci tady v Praze, tak jeden sbor právě v rámci toho tam i vystupoval a zpíval Teplá mír. Když se ke mně dostal, tak jsem byl poctěný, že můžu být součástí třeba i nepřímo vlastně uctění památky těchto dvou lidí, takže to mi udělalo radost i v takhle vlastně temné situaci. Já jsem zvyklý za poslední dobu si jako nevšímat těch reakcí, když někam jdu, protože jakoby většinou, když takhle někam jdu, tak jdu prostě vole pracovat. Chápeme se, jakože jdu, teď to zní, jak kdybych byl jako prostitutka. To ne. Jdu prostě, že jo, tančit. A mně to jako nepřijde divný, protože jsem takový, že mám účty, honey, jakoby jdu do práce. Takže já to jako tak odignorovávám, ale teď se podívám a vidím, že prostě všichni čumí. Já si občas říkám, když třeba jdu jakoby přes přechod nebo něco, jestli kvůli mě třeba někdo nabourá. Ne, že bych byl zase takový střed pozornosti. No právě jsem zaslechl, že se tehdy spekuluje o tom, jestli jsem muž či žena, jo? Na jednu stranu chápu to zmatení, asi, jakoby. Na druhou stranu vidíte takhle jakoby normální ženu, že jako, nevím. Ti, kteří se nejvíc vyjadřují k tomuto, jak je to špatný pro ty děti, takže mi chcete říct, že co? Že vy jako dětem záměrně upíráte informace o tomhle a říkáte jim, že to, nebo jim říkáte, že to je, není normální, že teda jako normální je, když spolu žije muž a žena a normální je, když kluk nosí modrou a holka růžovou, no tak v tom případě hodně štěstí, aby se vám nenarodilo dítě, který je jinak sexuálně orientovaný nebo má jiný gender, protože mu zaděláváte na pěkný průser, jako jo. Oni vidí ten kostým a už se na mě koukají jako znechuceně. Přitom mrtě slejuju. Jakoby you wish. Vyleženě borka, co nemá vlasy, mě soudí. A já si myslím, že vím, proč mě soudí. Já se jakoby nebojím nebo takhle, to ne. Ale je to prostě nepříjemný. Není to situace, do které bych se jakoby jen tak jako denně dával. A nejlepší, jak přestanou mluvit, kámo. Oni si prostě něco říkají. Borka mluví o tom, jak krájela perníčky a vidí mě a zapomene řeč. Vyloženě taková, že je prostě hrozně těžký pro nás se i někam přepravit. Jednou, když jsem jel ze show taxíkem, si pamatuju, že ten týpek tam mě měl hrozný připomínky a fakt jsem se cítil jako v nebezpečí a vyloženě jsem ho nahlásil na Bolt a prostě jako vyloženě jako by sexuálně prostě obtěžoval. Kolem mě prošla nějaká hnusná seschlá bába a řekla fuj. Kdo seš ty, kámo? Vyloženě máš umělý klouby. A teď prošla jedna paní prostě s bambulkou a nevím, paní s bambulkou prostě. A prostě se tak jako usmála. Bylo vidět, že jako by byla taková, že yes. A už zase čumím. Ty p***. Tak tohle bylo nechutný. Jsem normálně čekal, že mě chytí za prdovo nebo něco, fakt. Týpek ani nevím teď, co přesně na mě začal dělat, jestli dělal nějaký jako, nebo jak vyplázl jazyk, prostě byl nechutný, kámo. A teď já jsem šel přímo vedle něj a teď prostě. Ale se mi stalo taky víckrát, že jsem nastoupil třeba do tramvaje, lidi začali pískat, jako takový to. A v tady tom si upřímně jakoby zkouším, jaký to je být reálně ženou, protože ženy tady to zažívají furt. Nakonec jsem to dělal ještě jakoby do toho posledního dropu. Jsem ještě ten poslední jako udělal. Yes! Jako, já jsem dal tam kick prostě. Každý ráno opakuju svoje afirmace jako modlitby. To bylo to období, už jsem jako cvičil. Já jsem měl zaplay ten beat a prostě cvičil jsem do toho a strašně mě to. Strašně to bavilo, jakože strašně bavilo. Je to hodně tempo, scream and shout, no. A já jsem říkal, to je jako, prostě baví mě se do toho hejbat. Yeah. Tak to je nějaký.
co kam ty? Že už bych tam vyloženě vyjmenovával nějaký úplně jako crazy přehnaný jako self-boosting afirmace. Pojď to zkusit. Okay. Já si mezi tím, jestli nastavím mikrofon a můžeme s tím udělat ty stopy. Jdu nahrávat prvních pár písniček z alba, který připravuju. Taneční prostě mám rád, když se lidi můžou hejbat u těch mých věcí. O tom, když se prostě člověk pravidelně každé ráno říká, jak je super. Aby byl super. Taková věc, která mě baví v té hudbě, předávat nějaká confidence. Něco, co mě baví jako posluchače, když jdu po ulici a pustím si do sluchátek hudbu. Jsem super sexy? Tak super sexy? Jo, super sexy, nejvíc sexy ze všech. To jsem začal moc brzo. Ti pohnu s mikrofonem trochu. Trochu nervózní jsem někdy neměl a někoho vedle sebe, když zpívám, takže... Jsem mega lucky, tak mega lucky, jo mega lucky, vyhrála jsem mega. Jsem sebevědomá, tak sebevědomá, jo sebevědomá, já jsem fucking hvězda. Každý ráno opakuju svoje afirmace jako modlitby. Život je pro mě menu v baru, můžu si objednat, co se mi zalíbí. Převážně roztahuju vnitřní část nohou, protože se snažím se naučit šňůru. U drag queens to je docela jako hezký a mně se to taky líbí při tanci. Moje tréninky vypadají tak, že vlastně záleží převážně na co trénuju, protože jsou důležitější shows a jsou shows, které jsou jako taky důležitý, ale nejsou tak velký. Takže když je třeba větší show, tak trénuju fakt jako 3 dny v týdnu, možná víc. Vytvářím si je převážně sám. Třeba nějaká choreoška mě trvá udělat za 3 týdny. Záleží, jak moc trénuju. Pokud mám víc tréninku, tak zvládnu třeba za 3 dny. A když ty koukej ze spora, tak máte před trojí. Holky, to nechceme. Já tam asi nebudu dělat toto, já tam neudržím se na nohách. Jo, jo, to nedělej. Třeba jenom, klidně udělej jenom tou nohou. Já udělám ťup, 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 ťup a prostě asi... Jenom si jako nabereš. Ježišmarja, to je ještě šílenství. Máš kabelu? Stáhni mi, táhne záda, stáhni mi ten svetr. Máš kabelu? Táhne mi na záda, ona mi nestáhne vzadu ten svetr. No tak. Ledviny ti nachladnou. Moja levá ledvina mi nachladnou. To. Jste byli nějak teď hodně... To je moc blízko. Jo, ty jste byli moc blízko. Ale dobrý. No nevypadá to moc hezky. Já mám vlastně dlouhý šaty. Spíš ji uvem normálně do náruče, podle mě. Pak? Mhm. Myslíš, že na sobě můžou mít tak 10 vrstev spodního prádla? Klidně. Já bych potřeboval si dát jedno body. Halo. Druhý body. Krajkový prádlo. Na to... Body na moderování a na to blekotu. Vyčerpanej. Prosím tě. Ty dneska mluvíš v mužském rodě? Ty musíš hodně soustředit. Já pořád mluvím v mužském rodě. No, jak je to s drag queens a se zájmeny? Jestli se oslovují on, ona, ono, to asi záleží na každém individuálně, protože samozřejmě já nevím, kdo jak se genderově identifikuje, ale... Ježíši Kriste, budeme muset vzít asi znova. Já nevím, kde je na hajzlu se nebo něco. Dobrý, prosím tě, neruš. Ona se přišla pizda ukázat, jaký má novej kostým, aby se neposlala. No, jak se oslovujeme mezi sebou, to je otázka, protože nám ty rody lítají jako tak nějak různě. Samozřejmě v civilu, běžně v práci, prostě jsem muž a oslovuju se mužskými zájmeny, on, jeho. A... Když se ale potkáme vlastně s kolegy, tak často právě jakože tím, že opravdu se známe z tohohle toho oboru nebo prostě z tohohle prostředí, se občas dostáváme do role, i když nejsme úplně na show, na líčení a tak. Ona má moje ořezávátko. Lolo! Vrať mi to ořezávátko! Kurva. To udělá ten rozdíl. Před. Po. Od té doby, co dělám hudbu jako Miss Petty, tak už ty klasické drag vystoupení nedělám tolik. Dělám je pořád čas od času, protože je to jako pořád jako fun záležitost být součástí té
drag show, kde je vás víc a kde prostě můžete se pokecat v backstage s těma ostatníma drag queens, který jsou na stejné vlně jako vy. Ta hudba mě naplňuje asi víc než samotný drag, tak už dělám hlavně vystoupení jako svý koncerty. Je to hodinová show, kde jsem jenom já, zpívám tam svoji hudbu naživo, do toho tam mám choreografie se svýma tanečníkama a jediný teda, co mě tam možná chybí, je ta společnost v té backstage, že jsem tam třeba jenom já a jako moji tanečníci, což je fun, ale prostě myslím si, že nikdo nechápe drag queens tak jako drag queens. Pozor, vtělení, Darina. Mastix. Zase tak mi to vzala ta svině. Zase, Dejno! Volazí ten vršek, na co si na to hodlím. Dejno! Co? Mastix. Bral jsi ho? Ty seš p***a z kurva. Laskavě mě ho dávej na místo, já to tady nebudu hledat. Co já tam mám? A teď je nasraná, ale už. Jo, ale už. Tady končí všecka sranda. To je po druhé, co jsem si ho... Vtělení. Chystá se vtělení a Mastix není na místě. No. Tak jak já k tomu přijdu? Dušinko však víš, že kámošky. Největší. Hlavní pražák Dara. Že jo? Teď je ten Mastix laskavě vrací na místo, nebo já tady nebudu hledat furt. Je prvé ta stevka teďkom s tvojí brýlama. Ještě furt mě padá ohon do ksichtu. S to musím ještě stihnout natupírovat, to není jen tak. Asi nejhorší věc, co se mi stala ohledně těch queens, co mě jako nemají rády, tak byla hlavně kyberšikana, dejme tomu ve stylu, že mě psali zprávy jako, že mám špatný make-up, že nikam se nedostanu. Když vystupuju v Česku, tak si říkám nějaký booking fee a pod to nejdu, pod tu částku. Ale v té Americe jsem to fakt dělal jako vyloženě pro zábavu. Pamatuju si úplně nejhezčí pocit, protože když to tak řeknu, tak tady už nějakoby lidi znají. A tam, že mě nikdo neznal. A já jsem tam měl ten mindset furt s tím, že jsem jako no one. A pak, když jsem přišel na tu můj poslední show rozlučkovou, tak tam seděli nějaký lidi na baru, který já jsem jako neznal. A oni, oh my god, Dima, hi. To je ten moment pro mě byl. To je úplně, kdybych znovu zažil, když mě poprvé někdo poznal jako jménem v Praze tady. Až mě to rozbrečelo. Vyloženě mě rozbrečelo to, že mě někdo pozdravil. V dnešní době se docela dost řeší rozdíl mezi travesty a dragem. Já jako mám pocit, že se to řeší někdy až zbytečně moc, protože vlastně jako obojí je tak nějak na podobným nebo skoro na stejným principu. Dá se říct, že u nás teda hlavně se ten drag chápe tak, že ten performer je vlastně takový jedinečný, nebo má vlastně svoji vlastní takovou personu, své vlastní alter ego, ve kterém vystupuje. Zatímco u travesty, takového toho tradičního, je spíše zvykem dělat imitace hlavně českých, ale i zahraničních samozřejmě zpěvaček. Neurazím se, když někdo řekne, že dělám travesty, a zároveň se neurazím, když někdo řekne, že dělám drag. 45. Já půjdu teda nahoru za chvilu. Počkej, soutěž! Pojď do soutěže, necháváš toto? Jo, všechno. To je, ale. Jsem si měla vzít ještě ty prstinky. Ne, to je, ale. Já bych se vzít tu prstinky. Jo, tak já to je. Každý ráno opakuju svoje afirmace ke komu klidby. Are you divine? Máte mi ráda. Můžu si opět. Co se mi zalíbí, stačí tomu trochu věřit, doma sebe svěřit, slova smyslný, znám je všechny.